Tak, čau ty lidi, vítám vás u nového dílu Counter-Strike. Tady je Milan, Ondra, Honza, Ferry a pan Rio. Tak, takže, máme tu random mapu, neboli DAS 2. Kdo se to disconnectnul? Nevím. Já myslím policajti, hoši. Tajky? Mhm. Pinga? Tak, já jdu... Asi zase Bčko, nebo Ačko. Ačte bube. Jo, jsem to nehrál za policajty. Za dobro. Kolik máte FPS by mě zajímalo? Honzo, kolik máš FPS? Já mám 93. 132. Já mám 55, tak to. Co? Já mít 100 FPS, tak chci na servery. Jej, FPS kama. Já mám tolik FPS a stejně jsem lamec. Ale nechci. To se mi seká. No, taky se mi někdo... Milan se taky seká. Milan, seká se. Nesekám se. Jsi zasekaný. Hej, co to je za... Kuku? Do hlavy jsem mu dal. Kdo se vám seká? Skat se vám já nebo Honza? Honza! Všichni se sekáme. Tak to stopně až to. Takže Milan, mluv ty. Haló. Ferry, mluv ty. Haló. Ondro, mluv ty. Haló. Je to dobrý. A Rio. Haló. Dobrý. Šmejdi, na mě bouchačkama, takovým velkýma. Zasloužíte. Dead. Kolik mám? 1500. Jej. Asi zeberu brochovku, ta je cool. Ta bude very cool. Co si mám pistol, deserta a jdem na to. 9 vteřin? To už je stínu. Tyjo, já už tady chci utíkat jak v Minecraftu kontrolem, tyhle. Cože, cože? Říkám to, jak v Minecraftu jsem chtěl běhat kontrolem. Aha. Já jsem zapomněl, že to není Minecraft. To nechám. No, tak je to trošku jinak. Jdu Bčko. Já jdu na longa. Pardon. Už nebudu jíst. Já jdu na shorta. To jde se mnou. Já jdu. Já. Jste na mi dát, kdybyste našel, jo? A čo? A. Oni tady hodili fejka. A šel tu jsou. Pošel short. Je to short hoši, já jen jdu. Ale na hitování, čtyřka hoši to hodí těm hoši. Ačko, já tam robím od 106 a oni mě dali. Jeden je na longu, běží do pitu. Kdo teďka v Milan, levo. Levo, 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 levo. Zabijteš Ačko, můžu mi říct, kde jsi byl? Na Bčku. To jsi tam dělal, že tam byli tři? Co? Tak já jsem Just ne, máme problém. Tak pojďme hoši, pojďme na mě. Teď bude long hoši. Viděl jsem jednou na midu. Já tež. Pojď na to, ještě mě ty jsi. Usmažím je? My? Na midu. Na bombu. To furt na miru? On by to vlastně se pro dobrou věc. Dobře, on zase odláká pozornost. Já se nic pojď. Jaaa! On zapotá. Mám AKčko, kdo chce? Kdo chce AK? Já jsem vám držel chod. Já si ho vezmu. Beru defuse. Dobré, jako. No jo.
Gold 2 tahá. Oni všichni do mě, já ho tady zabiju. Dobre, tak já jdu archovat, nejdem už si B. Tu čorta teda. Ne, nerašu, já jenom si to kryj tady. Já pomoct mi úplně. I am alone. Kde jsem? Bomba short. Mám jenom 40 na short. Ty vole, on je v těch double doorech, čeká s brokovkou. Už jeden na long. Má to M4. Druhý jde na long přes double door. Tak budou dva. Budou tam dva mildo. Ale já short potřebuji, jo, schovej se tam na setu, schovej se. Kvěste. No je to vaní všetci, no. Dobrý. Modrej, kde je ten čurt? Modrej. Jeden žaček. Dobře, Rio. Kde tam mě to držel? Tam kačko? Ne. Dobře. Mám tvoje M-ku, chceš? Jo. Mám versi. Dík. Mám koupíš mi vypo? Versi. Jo. Long do. Ten plán jsme na 10 tým kolem. Jo, opět to podržet na sideu tady. Blokuju, jo? A kde si to tu? Ukáču mě trochu. Cut. Aspoň jeden. Vydrž mi, no vydrž. Vydrž, já. Mitr. Jo, děje se tam nic, jo? No, koukám. Slyším double door. On kryje to, jo? Můžu na zvonku. Tyba, já jsem si dělal na hlapu, vůbec nemluv, na mě je 3 na short. 3 na short, ne. Je to vyplnou shortu. Nice, jen skočil na to teď. Nice, milo. Ještě jeden tam byl. Dvě, tři. Jeden mám, jeden short. Jeden short. Poslední vypu, poslední vypu. Short. Poslední short. Dva short. On zabije, zabijo. Ty vole, on čeká! Jak on si mě dal, jo, vole. Se. Na schodech je. Kouká, kouká, ne, teďka kouká tam, no. Teď mi, schovej se. Nice. Dva, dva. Ne, neberu, neberu. Premium. Tak ono měl už. Můžu ti koupit 10. Ty vole. Auto body jury. Jo. Intelivo vyhrali jsme. Jury. Než píšte vole Bčko. Ještě nešli. Ty vole, to, ty vole mi dal, no ne. Jednička long. Kolik jich tam je? Jeden možno. Dva. Tam. Tři. Tři long. Mám jeden na život. Milo! Tři tam máš, Milan. Jeden na život. Ale jsou to na hitovaní. Jeden mám 78 minus jeden pade. Pojďme. Tady tohle má čty. A? Protože zabod tři lidi a čekal na mě. Oh my god, Rio, ty vole, ty oh my god, už je máš. David, vole. Má cheaty. Ach, kurva. Kupte nějaké, nebo... Kdo mě busne na, na šota? Já. Teru, jsi... jste zahrali odechový čas. No, už jí má začas, ne? Vytáhlem svačinu. Co to chcou bugnout nebo co? Vypadl na nás nějakou taktiku. Ty vole, ale to je strašně dlouhý jako. Je to dlouhý, Mildo. Strašně moc.
To čekají, že se jim vrátí? Těžko. Těžko, to těžko. Vůbec nepřipadá v úvahu. Hlavně mě potom je boostnout, jo, kluci. Jo, boostuju. Uní, kurva, jo. Za peníze, no. To píči, tam ani neskočím, to je... TF, oni nechodí na B? No, už tam jsou. Jeden smoke. Smokujou to. Tam jdu. Avo. Bot, Fury. Nice. We got problem. Oši, ale to je dopíše. Ty vole, ten je rychlej, ten IM. Jeden, jeden. Double dorek jeden. Běží na Ačko jeden. Jebte se na něho. Bombard. Nice, máte bombu. Ten poslední na longu byl. Jo. Musíte. Mid. Je sám hoší. Standa. Jo, double. Vracej se. Jo, dej ho. Ty vole, ono nedá. Rej na čas. Máš na to. Čo na long? Čo na long, tak pojde, hry na čas. No, tak si míře. Vole. Jde ono. Good team, my friend. Good info. Let's go. Krásný kill bota. Ticho. Kde? Kde na to bečko nechodí? Je poslední je na terorist Pavlu s AVPčkem. Be careful. Ty vole, on si to dá. Oši, já nevím, proč ho pikujete. Jestli vás vyzabíjá. Pěkně. Tak to bych dal já, ne, vole. Já si ho vezmu teda. Jdu na bečko, ať to není takový stereotyp. Prvá. Jsme stále short creeps. Už nevím, kde na tom bečku se schovávat. A krabice. Asi bečko, oši. Aho. Je tu smok, Milan? Jo. Je tam jeden. Ne. Možná je smidu, oši, počítejte. Na shortu jeden. Tam. Bešku, jo. Jo, jeden mid. Já stavuj to. Long mi nemůžou jít, jo? Ne. Tam je v rohu. P90. Ještě jeden tam je v rohu. Dobro. Mám minus 32. Mám jdu. Já mám 14, schovám se. Možná na bečko půjde přes katy. Jo. Bečko, pomalu jde. Ty vole, mám jsem zase zeleného. Jaj, poslední bečko, hoši. Jde na plant. Jde už pranto. A ne, to vypoje moje. Čo, bráci. To se lepší než šerif, dívej se na to. Já jsem do lejtu. Čekuješ tu? Mimo, už přišel paty.
Jdeš s tím na long, Ferry? Jo. Ty vole, těsně vedle hlavy. Jebu na to. Kde fial, vej? Jde na midu. Kdo mi dal, Milo? Kdy jsi shota? Tři na midu. Na čtyři. Ty vole. Ty spawn jeden. Ty vole, to ne... A co to je short? No, už na short, tam skáčel. Jeden je na shortu, u schodu. Já budu flashovat, dejte nějaký napad. Je tam po úschodu. Vyflashoval jsem ho? I mě. No, no to je vidím. Ježiš, už mají druhého bota. Graham. Graham! Ty asi si vystřelí v námi jednu kůžku. Jo. Ty vole, Milan. No do píči. Ale byli na midu. Kata, aspoň jeden. Podní a short, na krabici. No co na A. Jeden Ferry. Počul dolů. Čo? Jo, máš ho na midu. CT jeden. Je furt na těch bednách. CT. Na CT. CT. Bedny. CT bedny. Tady ano. Ty spawn Honzo, ty spawn. Ty vole, jsem ti dal dobře. Rašino, rašino, nebomřeš. Naše. Ty vole, to je mrtvá. To je mrtvá. Zada, zada, zada. Rašni to, rašni to. Ty vole. Oh my God, zada, ne, kurňa. Zada i tam. Já to věděl. To dáme, hoši. Já už mám prachy, ale. Pojď, kde si chceš. Díky. Mají vypo. Čekaj před katama. O, dobré. Rašuje katy s vypem. Má půlku. Katy. Xbox, Ferry. Jeden má 6 HP. Bomba, mid. A Honzo bude tady ještě. Kde? Dispawn. Takže je, bomba je na midu. Dávám si to dobře. Spodní. Spodní. Přední byl spodní. 100%. Do horních. No už na bečku. Ani. Je na terory. Když ho mám mít, dělej, Honzo. Měl tam. Ty spam. Cože, vole? Měl zabiju, zabiju, zabiju. Jako on se otočil na low-scope chest. Nebo nevím, jestli mi žil. To chce AVP? No, dáš mi ho.
Jako bez toho tlumiče se mi to zdá lepší střílení. No, máš více na boju. No a je takové, nevím. Ty zabil tři lidi, ne v kole, tak už lepší je to. Nevím, zda taková přesnější, nevím. Ne, právě že naopak, že to je naopak úplně. Ta s tlumičem je přesnější. Už tam vypes. A ta dává větší zas damage. Na shortu dva jsou. Oni na B nebudou chodit prostě. Ale Honzo. Ty vole, Rio. Já jsem ho měl. Já už mám 7 HP. Bomba. To je bomba. Long. Máte tam vypo... Já dám smoke na mid a ještě to neutíkejte, jo? Ať neví. Možná ani nemusíš hazet. Já tam teďka nevidím. Žak, nepotřebuješ zabíjet. Zabíjet. Nic, Ondro? Pojď tam smoke, jestli máš. Short. Ty vole! Flash. On to zůstane tady na short asi, nebo spodní kata. Short. Short je to. Jo. Mhm. Dvě hlavy stekám i dá. Že celou mapu. Bečko je prázdné. Budu bečko. Nejich tam někdo dost. Někdo bečko. My tam čupí u schodu. Je tam ještě jeden. Ondro, teď! Je mrtvý? Short? Jo. Nevyšel, tam furt kempy tam. On to píše, že je na shortu. Já nevím, jak jsem leze. Víš, já tě budu kryt. Já budu volavka. Že to nejsou nějaké tajné chodby, to bylo dobré. My přes ty mříže pěkně. Dopadlo by to jak gňuk. Cesty by byly všude. Ale všichni. On zůstaneš tady? No jasné. Kolik? Bacha, mid, vám jde. Mám dveře. Dva mid, dva mid. Už je ve dveře. Ještě jeden dveře, pozor, Ondro. Dveře půjde. Ty on tam čeká u těch double doorů, u toho trabantu. Jeden double door. 93 do piče. Za autem, Walter má 7 mapiček. No, to byl on. Mid? Jeden byl na longu, jestli jsme nezabili. Mid, vole! To 7 mapiček mu zbylo, no to ne. Ej, to už je poslední kolo, že? Já jdu na mid. Já jdu na short. Bus mě. Jasně, pičo. Trefil mě, mám 21 životů. Je to short. Kurde, já jsem byl oslepený, short. Je to short. Prdele, dva. Ty jsi měl autolamu, ne? No, měl.
Já nevím, když budu na Ačku. Kryto nade mnou a... Jo, Ačko. Ačko za sudama. Ondro, val je. Jeden ještě před longem. Ondro, musíš je valit ty, ale... No to. Čistý sad. Je čistý? Jo. Možná Bčko, bacha. Měrem při... Mit. Hovno, short! Ukázal, zbraň plantuje. Za sudem. Jej! No, dobré, nice. Prohození týmu. Oni se chtěli prohodit? Nebo jako co to bylo? Jo, oni se chtěli promíchat. Jo, zmíchat. Oni chtěli prohodit týmu, víš? Zpíchat. Zrázet. Kdyby si šel k týmu a... Promíchat to trošku, ať je to vybalancovaně. No. Kde co mám lagy? 16, lagy jak cip. Nemůžu hrát ze 16 hošní. Jdem, pomen. Žilina. Kurva. Dobrá pičo. Long. Puse mě. Dobré, dobré. Rampa. Má hit, konco. Tak krásný. Ještě spodem, no. Poslední spodem, rampa. Má hit, z Deagle. Telo. Mamo, mamo, mamo. Kolem to je až kube ta míška, co je? Střelím, vole, a to se pohne. Ještě že se na poslední kunku, on by mě povodal, už je brak. Ale ní musí být úplně met. Já bych plival kreva. Že ty bys byl už klamesnicu z okna vyhodil. Nem longa, vole. Se z toho poseru. Ty rašnu Bčko, snad mi to vyjde. O, krásně. Tak za to už bych... Nevím, no. Dobrá práce. Jo. Pojďte, Bčko, pojďte. My jsme na Ačku. Hoši, já to tady trýzním, pojďte. Pojďte. Good teamwork. Ty piče, já ho rašnu. Ten půjde. Flashuju. Hop. Ty piče. Co to bylo za flashku? To přehodili, jo. Pome, pome, pome. Napište někdo S. Bomba. Máme bombu? Tak my jsme na Ačku, vole, a... Bomba je na B? To pičí, to kdo zas měl v ruce, kurva. Milan. Jo, on řekl, co za mnou celou dobu, ten čurák. On tě chtěl knáknout asi. No. Ne, střel po mě jak retard, kurva. Jako retard? Milan je sprostý. Pojďte za mnou, mám bombu a jdu první, takže...
A hodit dva mi nehodím, protože potřebuju skoro, aby on to předběhl. Co to je, Milan? Ferry. Jeden B zatím. Skautka, skautka. Akurát, ty jsem moc nasadil život. Ale do mě, kdo poje střívy? Jeden máš to vypo. Hej! Je to tam vše easy. Jo! Měl mi vyžrat dva kily. Já nepíču, jsem tě zachránil dvakrát a třetí bolet už nešlo. Jako nemůžu tě furt chránit do piči. Kurda by se tě o tebe někdo staral. Tak se podívej, kde je v tabulce poslední kurva. Přibíš to a dva kýry. Oni mají snad všichni vipo nebo scoutku. Aj ty vole, jsi mi dal scoutkou. Ne, on mi dal vipem. Nebo já nevím. Je na midu byl jeden za krabici. U dveří. Ten měl 30. Kurva. A co bomba? Jebat. Jo, no, kde jsi? Ty máš M4 nebo něco na... To zada, že bys nám kryl? Kurva. Ondro, běž do zada. Tam na long. Čo? Mám jít B? Ne, na A. Jako tak, a tam bacha, tam jsou na Ačku, jsou všichni. My jsou všichni. Oči, my jsme teraci, že? Ne, co my jsme, kurva, teraci? Pičoš, 10 po mně. A teď jsem ho napravil někoho dolů, pohyb tam. Jsem viděl, jak stříká krev na tom. Jo, je last prostě man tady, že? And win. Nech jim kolo ještě. Ať se hraje. Ne, on chce. On počkej, kaž. Statistika Ferry, člověče. Nic moc. Co ti je? Jo, ty vole. Správně, správně. Jdeme do finále. Tak to už není na autolamu. Dobrý, no, takže dáme na si... Na Stingo, člověče. Zapíte někdo. Bombaře. Dobrý nápad. Jakou sračku měl. Mohl mi to co, to někde. Bčko, clear. Ty sem na Bčko. My jsme anarchisti, my jdem na A. On zad pode mnou. Zada, zada, zada. Jo. Jo, furt pode mnou. Ne, ty posero. Dobrý. Páté místo, poslední Aček. Tak lidi, doufám, že se vám to líbilo a zase se příště uvidíme u nějakého dalšího dílu. Takže mějte se pěkně. Čus. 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 Čus.